Šaukem jauk nazar na lidi, vítám vás opět u hry Resident Evil Nemesis, originál z roku 1999. Už se to tady rozjížděli ze začátku, ale aby jsme ještě tak se vrátili k tomu, co se stalo minule, tak to prostě už vypadalo, že jako si prostě pro nás přijetí nějaký vrtulník a je povšem, že už si to taky tak krásně naivně myslela. Jenže Nemesis nás opět zase překvapila, i když no, překvapila, dalo se to myslím očekávat až. Protože když člověk ví, jak je hra dlouhá, tak si nemůže myslet, že by se něco mělo nestát. Takže nás Nemesis odstřelila a pak se stalo to, že prostě nějak je Jill nejspíš zraněná nebo možná dokonce nakažená. Takže co pa se tu děje? A jej, Nemesis rozpadá se tady srop přímo na dlouho. Ne, to není Nemesis nebo co, jako. No, teď sama pořádně nevím. Jako jo i ne, vypadá to tak na dvakrát. To je úplně jedno, co to po nás jde. Ha, my tomu hned ujejváme. Jo, hele, prostě jsem nějak už tak zkoušel stáhnout teda Beyond Two Souls. A jsem si teda říkal, doufám, že to za to čekání bude stát. Že se pak zase neobjeví to, že vám chybí nějaký díl extra, nebo já nevím co. Bude to prostě celý v háji. To se teda nestalo. Spustilo se to. A zatím jsem tu chvíli nevěděla, že se to spustilo hrozně pomalu. Protože já jsem si prostě jen tak odskočila do sprchy, jako říkala jsem si hlavně nebuď zklamaná, kdyby to nevyšlo, tak abych to jakože radši nevěděl. No, právě nám tady Joe jak si leží na smrtelné posteli pomalu. What's going on? Co se děje? No way! That monster just doesn't give up. Jo, ta příčera se jen tak nezdála, to není možné. Co? Myslela jsem, že jsme ji zabili. Ne, nemyslím si, že jen tak zabít nemůžete. On čeká to na tebe. Hraje si to s námi. Myslíš si, že je to nezastavitelné? Ne. Ne, co si nemyslím? Já bych to dělal, musím se postarat o pár věcí, na to mě zajímalo velké. Nikolaj je stále na živu, jsi si jistý? Ano, nevím jak. Jo, ale on je nás nepřítel, pamatuj si, nevěř mu. A ona jenom takový to, cože? Ona nechápe, ale zase opět už se vracíme do role Jill, nejspíš vůbec nakažená nebyla, já nevím, v té knize to tak bylo. Ale abych se zase zpátky vrátila. Hrozně se to stekalo. Když jsem teda pak to exportovala z důla, tak jsem zjistila, jak to vlastně pomalu lezlo. Tyho říkám, to byste nejeřili, než jste člověk dostal na ten start. Ne, že bych to počítala, to trvalo asi tak, možná to přestrojím, ale nějak tak 20 minut to možná mohlo fakt bejt. A když už je řeč o těch minutách, doufám, že mi to vydrží celou tu půl hodinu, protože jak se mi opět dochází baterka. Tak aby se náhodou nedivili, že jsem to vyplivla, teda ukončila dřív než po půl hodině, ani jsem se nerozloučila, protože je to právě tím, že mi dochází baterka. A já vím, že jsem říkal, že budu dělat půl hodiny. Pokud to teda půjde, a dveře, už na mě jde, fakt je to Nemesis. Nedá se zabít, musíme utíkat. Teda možná dále nějakou bombou, já vím, že to bude bombou pak. No říkám, prostě mu pokračovat, tady je to teda pěkně zbořen a nějak to dopojím, o co to jde. Pak jsem to zkoušel i na Steamu prostě, tam to samý, sekalo se to nehorázně. Já to neměla nervy, teda jako odsopá nervy, ty bych měla, ale jako když si má člověk přesadit, že by to pak začalo jakože fakt natáčet. A ono by se to takhle sekal prostě, kdy to byste nedali ani prvních 5 minut, protože za těch 5 minut byste to se nedostalo, tam furt ticho sekání. A pak takový, to se seká mě internet, nebo to se jí fakt seká takhle blbě? Ano, ne, to se fakt seká mě. A že jako fakt i na tom Steamu to demo se sekalo, já to prostě nedokážu pochopit, jak je možné, že hra, která je stará 25 let, konkrétně teda Tomb Raider 1, si jede úplně v pohodě. I vlastně můžeme říct, že i tu Resident Evil jede úplně v pohodě, když vidíte, že žádný problémy to nemělo, jenom nám na chvíli vypad nějakou chvilku zvuk, ale
říkám, jinak mě, nebo ty reklamy taky, ale to už nějak přestalo evidentně. Já říkám, žádný velký problémy tady nebyly, jako že by se to nečítalo nějak dlouho, nebo že by to nebylo plynulý, nebo že by se to nějak sekalo. Samozřejmě něco tady, nějaký záseky tady budou, ale to se dá čekat u takhle staré hry. Ale u hry, která není se reálně 10 let kurňa, tak to by nějak člověk čekal, že to nějakých těch 10 let vydrží v tom normálním chodu, jak to bylo. A pak prostě až po těch 10 let to začne dělat takovýhle bejkárny. Ale ono ne. Jak jsem říkala, hra, která je stará 25 let, bejkárny nedělá. A ta, co je stará ani 10 let, dělá horší bejkárny, než ta, co je daleko víc starší. To sakra nemožný. Říkám, kdyby se to viděli, tak to je šílen. Pak si říkám, no a teď, kdybych to neskoušela vůbec stáhnout a kdybych to bez hlavě koupila, no to bych si pak divco narvala vlastně hrůzou. Tak jsem si říkal, ještě že je to zadarmo, ještě že je to jenom demo, ještě že už jsem to nekoupila bez hlavě. Tyjo, jak bych mě to teďko štvalo vyhodit ty prachy z okna. A teďko kdyby to jako nefungovalo i na PlayStation, stejně takhle. Hele, když si to koupíte na Steamu, tak si ty prachy můžete vrátit zpátky, zažádat o to, že on to prostě jak nefunguje. No. A když si to koupíte v krámě v obchodě, tak už vám ty prachy zpátky nikdo nevrátí. Oni vám nezaručí v tom krámě, že ta hra bude fungovat. Teda to je vlastně taky vrátit, jakože nějak můžete. Ale to jde o to, že lepší, když zjistíte v tom demu, jestli to jde nebo ne. A pak už víte, jestli si to máte koupit nebo ne. A když vidím, že to nefunguje, tak si takhle si to řeknu. Možná by to fungovalo, kdybych si to koupil, ale zase proč to riskovat? Proč prostě? Víte, jak to není vůbec žádný důvod. Hele, pokusím se to nějak rozběhat, vykoumat to nějak. Třeba i studentů, já nevím, nedej bože, z čeho bych to měl ještě stáhnout. Ale z čeho, kromě uvož to. To jste viděli, jak to dopadlo. To není Beyond Two Souls, to je nějaká Zelda, ještě nějaká hororová. Tak jo, teď jsme tady v nějakém parku, nebo... Ty počkat, to je to molo. Jo, tady bude ta čestička. Jo. Už mi to sepíná. Už si zase opět vzpomínám na takovou jakousi příručku. Takovou knihu. Jo, tady bude na mostě ta Nemesis. A ona vlastně při tom, co vlastně držíme přes ten most, sleduje Nikolaj. Sice to není vidět, to je v knize, to bude napsáno, že nás sleduje. Což tím pádem znamená, že ho tady někde určitě v nejbližší době uvidíme. Na mostě bude Nemesis. No. Nejspíš budeme upíčení. Takhle nějak počítám, jak by to mohlo být. Vratký most, ano, tady je ta čistička vody. Je čistička vody, to mi něco připomíná, že se prý Homer, ne? Jak tam měli ten počítač v tom baráku, který pak chtěl zabít Homera, protože se zamiloval doma, že nějaký tam ty pocity se probudily, jako v deviantech, kdy to by kouknu jmenu, a to jak Homer rozkládal tu čističku. Prý pak taky, to je čistička vody, chybí mi kus hlavy, tak na mě berte trochu pohledy. No jo, čistička vody. Řečen už stokrát nejmín to bylo, máme tu čističku vody a velice hodní psy. Nespíš velký černý psy a mrtvý kostelníky nebo co? Neskákej ty hyenu, hezky se otoč a aportuj tady kůlku. Neaportuj kůlku. Krásně nám tohle je. V reálu by se mi taky šiklo, další mrtvola. Zase, furt to něco drží. Jenom papíry. Jako, fakt mě to dost udivilo. Takže říkám, že je dost teoreticky je větší pravděpodobnost. Říkám, že je to asi 90:10. Že to spíš vůbec žádný Beyond Two Souls nebude a budeme prostě normálně pojedeme tak, jak to celou dobu bylo v plánu. Takže tím pádem žádná změna nebo nějaká hra navíc nenastane. Prostě pojedeme podat Resident Evil, jsem tam hodím Crashe, nějaký jiný videa, komický čudy a takhle. A hod bude po ptákách, no. Že tam už něco nejde a já za to nechci dávat prachy a ještě riskovat to, kdyby to nemělo jít. Protože to má být za prvý jednorázovka. A zase říkám, jak už jsem říkala, mohlo by to jít. Ale potom, co už jsem to stahovala, že s tím ano, sekalo se to úplně nehorázně, že si to ani nedovedete pomalu představit, pokud to taky náhodou neskusíte.
Ze Steamu jsem stala demo. Taky se to sekal úplně stejně. Možná to bylo o drobíček lepší, ale ten drobíček to už na tom pak tak nesejde. Tak jako dávat za to jednorázové prachy. A jak už to tady pomlejvám to dokola. Riskovat, že to nebude fungovat ani koupen. No to mi za to jako fakt nestojí. Asi takhle, peněz mám jako šrubek. Ale ne ve své kartě, takže kdybych měla kartu něco jiného. Jo, tady to není jako ve Futuramě, že jste mohli hodit prachy do počítače a jelo se. Já říkám, tady jde o princip, protože se bojím, že to nebude fungovat. Nebo, já nevím co, já prostě budu zkoušet a buď to vyjde nebo ne, tady zase nic jiného to být nemůže. To není případ jako žárovka u svítí nebo nesvítí. Žárovka může poblikávat. Hra tam už funguje dobře, nebo funguje blbě, nebo nefunguje vůbec, protože funguje tak blbě, že... No říkám, musí to fungovat tak, aby se to dalo hrát. Pokud to funguje takovým sekazným způsobem, že vám jeden krok bude trvat 10 minut, což by bylo to, jako mě za tý situace fakt možný, tak to vám nemá cenu. Prostě... Budu zkoušet a říkám, 1. června uvidíte, jestli jo nebo ne. Konec debaty, tímto je ta debata za to uzavřená. Vrátíme se opět ke hře a budeme řešit věci, co máme tady. Ježiš, vozubený kola. Co pas s tím? Aha, tam byla nula. No, to mi taky celou dobu šlo. No tohle? A jo. Voděnka nám mizí. Tady voděnka. Já říkám, kdo ví. Já když se vedu vykoumat takový zázrak, že se až pak divím, že jsem to vůbec zjel dohromady. Jako Resident Evil 1. Trvalo to dlouho, ale nakonec se to povedlo. Takže já si myslím, že mám technicky jako ještě dost času, aby se mi to nějak povedlo. A jak jsem řekla, debata uzavřena. To je nějaká krv nebo co? Takhle se nám to zdá takový krvavý ta voda. Tady to bude padat. Tady vidím, jak to jak nakřupí. Podzemní červ. Nedivte se, kdybych náhodou začal mluvit do rytmu. Protože jsem si jaksi nějak přitom pustila Spotify dohromady. Tak kdybych jakože začal mluvit nějakým rapujícím stylem. Nebo něco takhle. Tak, aby se tak nedivili. Taková menší challenge. Jo, mám ty sluchátka celou dobu. Představte si to. Jo, a nikdo nic nepoznal. Tam se něco blízká. To je nějaká tyč na majzu. Ne. Já si to momentálně se tím nějak nepotřebuju. To je nějaký řetěz, ne? Co se stalo? Já jsem se úplně lekla v první chvíli. A to byl Spotify, něco to... Spotify, ne blbě, ty Steam. No, jak jsem říkal, před chvíli Spotify, Steam, tak mi to zblblo. Tady to hodím dohromady pěkně. A proč mě ta baterka nemůže vykopnout? Myslel jsem, že to téma tady budu řešit díl, a ono ne. Ono se to spouklo celkem rychle, no nezdá se to. Ježmarja, úplně přestávám mluvit normálně z toho. A je vlastně častěji, že jsme nějaký ty hry nedokončili. Protože potom, co se mi ten počítač musel úplně celé přerestartovat, tak Tomb Raider 4 přestal úplně fungovat. A Ank 2 a 3 taky. Nevím, co všechno nefunguje, protože jsem to ani nějak pořádně neskoušela. A já vím, že je to prostě nějaký cejdin prostě. Reklamy tam skáčou taky nehorázně. Takže všechno dobrý, jak něčemu taky zlý.
Ne, že všechno zlí je k něčemu dobrý. A vám to funguje obráceně. Jo, po celou voltič mám taky. Jako tohle, že je ta čestička. Takovýhle pitomej dřevěný house. Takováhle chatrž. No to asi nebude, to bude nějaký save room jenom. Nepa je ten blbec Nikolaj. Nějak se mi dostane pod kudlu. No ale já kudlu nemám. Aspoň teda ne v inventáři, ale v krabici určitě jo. No to se tak říká.